Ve svém životě se řídíš heslem 3M. Monotónní, měkký, malý, nebrat. Hele, co se týče sexu, tak tohle podle mě jakoby docela funguje. Myslím si, že mi všechny holky dají zapravdy. Nemáš teda králíka. Zapravdy. Zapravdy. No, králíci. Špatný. Jakoby takový to nudný. Na mysíka jakože... prostě a... Hele, mysík může být ale záživný, jo. A ne, se takhle, změnou takhle, nějakou. No, tak tohle je divný. Tohle je divný. A to bych třeba řekla, hele, moment, já si odskočím, nebo spíš ty ven. Takže asi bych nebyla úplně milá, kdyby se mi tohle stalo. A monotónní, měkký, no jasně, měkký, když to nejde pořádně, jakoby říkám, tak co je, vole, co chceš víc, pičo, víš, kolik to stalo?